Teď cvakl zasniče. Slyšel jsem to. Nechceš mu povolit trochu? Ne, já mám dobře. To mám 6 kulomčin. Takže tady jo. Yes. To je 12, bro. 13, 12. Pěkný válec, jo, ale. Víš? Pěkný. Super. Sleep D 24 mm. Něco jsem použil. Dneska poprvé. Pěkný divěk je mapachvart, víš jo? Zase nažranej, úplně plnej. Full of empty. Pěkný. Máme 5. duben a první ryba večera. Krásná šupina z řeky Moravy. 24 z kopek skvět. S 18 plovkou panáček. Vyřízlej. Dovnitř kuličky, to je 24. Steká se. Pěkná ryba. Široká. Krásně napapaná. Já jsem si tady vytipoval jako super zimní místo. Strávil jsem tady 2 týdny v listopadu. Tak nepravidelně, prostě každý druhý den na večer, na ráno, blablabla. Ale největší ryba měla snad 7-8 kilo aktivit. Aktivita skoro žádná. Sumičci, všechno. No, hromada sumců. Tak to se mi povedlo, protože tady prostě na rovinu je tady obrovská díra. A já jsem to vytipoval jako zimoviště, ale nakonec to bude spíš takový sumčí hnízdo. Sumčí hnízdo. Poslední sumec se mi povedl při náhozu dneska ráno, dneska dopoledne. Takže fakt se to nevyplatí tam házet vůbec, ale naučili jsme se, jak to tady číst a jak se ti kapři hýbou. No a takže v pondělí za tmy jsme sem dorazili a nemohlo to začít líp. Rozhodli jsme se, že nebudeme krmit. Až na druhý den jsme chtěli začít krmit, no, podle toho. Aby jsme prostě měli nějakou šanci ten večer, protože tam jsme razili. Tak jo, ne. Protože... Lepší. No. A i po natáčení. Blázni, že? Blázni. Nevíš, o čem se mluví. Ne, ne, ta první noc prostě byla dobrá. Jo, my jsme přijeli a po hodině přišel záběr. Jo, podařil se mi nějaký kapr, který... Já jsem ještě neměl postavený bivak ten okamžik a ty jsi zdolával. Jo. A ne, jakoby, já jsem nejdřív nahodil, Mira ten nejdřív si postavil bivak, všechno. Jo. A jak to měl postavený, tak teprve chtěl nahodit a mě už se to rozjelo. Já už jsem si všechno stavil, už jsem měl všechno nachystaný. A tak nevím, 12, že? No, možná, byl to pěkný kapr, jako pěkný, první výraný. Záběr výpravy. Úplně super, takový super přivítání na tom místě. A hlavně Radim tady strávil už pár dní na jaře. Přesně tak. Takže to měl tak nějak vytipovaný. Měl tady, já jsem hlavně už házel, dá se říct to míst, kde mi to prostě jezdilo, kde jsem nějakou rybu udělal, takže jsem to hodil na správné místo. Přesně tak, a pak já jsem se posunul 50 metrů pod něho, aby jsme se prostě vzájemně narušili. Já jsem to měl trochu obyčejnější to dno, ale taky si nemyslím, že špatný, protože na ten podzim jsem tam měl víc záběru než z toho místa, kde chytal Radim. Což sice není samozřejmě pravidlo, což se vlastně i vyvrátilo nakonec, ale prostě jsme si nechtěli vzájemně plašit, protože ta řeka vypadá možná velce. Ty ryby tady v této oblasti, ale... jsou. Oni tady jsou ty ryby, tak... tam jde jenom o to fakt, že některé místo je lepší na to, kde to sbírají. Pro ně je to pro ně jednodušší, nebo opravdu, jak jsme si říkali, jak to plouvají. Přesně, tam jde o to, že my jsme se shodli na tom, že prostě to gro tady toho místa je v tom,
že ta obrovská díra je nějakým způsobem zanesená, my jsme tam sami utrhli několik montáží. No, a i při, takže i při určitě spodávání. Nejsme první. No prostě jo, při návozu špatným, při zdolávání, při samotným stahování. Do toho víme, že tam jsou nachytané různé větve, bordely, je to vidět jak na echolotu, tak který si den kluci na jezu otevřeli vrata, takže se rozjeli všechny větve naplavené u břehu a já jsem pozoroval strom, který jel a přímo nad tou 8-metrovou jamou se zastavil. Takže tam prostě třeba metr pod hladinou už něco muselo být, o co se ten strom zasekl, nebo ta větve. Jaký vlasec nebo cokoliv. No, cokoliv, takže my si myslíme, že ten kapr určitě se mu nechce do žádného slalomu skrz tady ty překážky. Tak se snažíme prostě chytat dokolo, no. Přesně, takže se snažíme vytipovat kam to ten kapr obeplul. První noc se povedla. Jo, já jsem ráno potom ještě zdolal v 6 hodin. A ráno super rybu, že? Je magickou, hej. Fakt ryba, první ryba naší výpravy a jakoby přes 15 kilo a fakt nádherná, zdravá, nepichla. Nádherný šupín, bez jak kdyby známky toho, že by ho někdo chytl, že někdy prostě to by... Pro nás rozhodně neznámá ryba. To známe, neznámý, já fakt jezdím na ten trůsek hodně. Přesně. A neviděl jsem nikdy tu rybu. Další ráno na řece. Opět nádherný klenot. Krásný zase ryba, víc jak 15 kilo. Bomba. Skopek squid, 24. S 18 růžovou plovkou a je tam nádherný bojovník. Takhle se to dělá, Miro. Co? Krásný kapr. Půjde do svého živlu. Znali, takže rozjezd super. Krásný. Takže hlavně byl těžký, velkou hlavu měl. Měl takový písky a zdravý ještě k tomu, no. To fakt nádherný. Žádnou už ani šmohu na boku, odřeninu, cokoliv, fakt zdravý. No. Za to, že začátek dubna byl fakt v kondici. No, jo. Ale oni ty ryby všechny, když potom jsme že, se kdyby zpětně říkali, tak nebyli ani kdyby přežraný. Měli ty bachory jak kdyby nafoukli. Ale krmili, že jste prostě krmili. Oni ještě nebyli úplně plný, že by tam člověk cítil nějaký... To nás celkem uklidňovalo, že prostě nebyli jak balóny. Je to tak, no. A další věc je, že minulý týden se furt střídali ty teploty. Každou noc zmrzlo. Co tady jsme, každou noc zmrzlo, ale díky bylo těm sice kolem minus jednoho, že? Nuly, minus jednoho, ale mrzlo, no. Ale díky těm denním teplotám se ta voda postupně ohřívala. A vlastně až na konci výpravy, na konci týdne poprvé tento rok překonala hranici 10 stupňů. Jo, to se... Takže ty ryby se rozjíždí až teď, mají tu největší žravou po zimě a nám se to tak krásně... Nepřišlo, že fakt, jakmile to naskočilo na těch 8 stupňů, mezi těma 8 a 10, tak byla jako největší aktivita. Konečně jsou smálo štěstí i na mě. Sice tam štěstí nebylo úplně moc, není ho ani 10 kilo, ale za to je to hodně pěkná rybka. Takový tmavý říční šupík. Tak vám ukážu, bojovníček, mám z něho radost, konečně se něco děje i na mých prutech totiž, takže snad pošle dědečka, jak se říká. Pěkná zdravá rybka, nechal mi tady hromadu mušlí, takže ty ryby už se fakt krmí, tak doufám, že ty mušle omrzí a pojedou na skopek z kvírkaza. Ale pěkný, víš co, taky byly nažraní, víš co, prostě to byly takhle široký ryby, nebyly jo, žádný aspoň úplně samráčci. Aspoň se něco dělo, no, takže, jo. Takže jsem chytl dohromady. Ale udělal jim nevím větší jízdu, než tady třeba dva denně. Víš? Jsme uprostřed výpravy a já tady mám druhou rybu přes den, od dnešního rána. Podobná sorta, 7-8 kilo, pěkný zdravý říční šupy. Vzal si 18 skopek squid s růžovou plovkou. Takže krmák funguje, konečně děláme ryby i přes den. A doufám, že to vydrží. Včera byl super úplněk, tak snad to nebude mít moc velký vliv. A jak se teď překlenula fáze, tak snad nám to ty ryby nevypne.
a mnohem větší záběr, lepší než, než ty velké ryby. To bylo vždycky jenom, jakoby byly fakt stuhly ještě, ale jo, to nebylo žádný, že by fakt jízdy byly. Myslím, že jenom od jednoho jsem měl takový rozjetí mírný, a jinak ani ne takhle. A ty jsi měl, ale takže, prostě, no. Takže já jsem se bavil, hlavně přes den, za tmy jsem měl klid. No, a nejlepší večer, nebo nejlepší večer, nejlepší část výpravy byla pro tebe asi včera ráno. No, to bylo včera ráno, no. Včera ráno a to byl blázin, to já jsem se zase jenom díval, jako každý ráno. Jo, ne, říkám, to bylo právě, jak říkám, druhá ryba, zase na těch 15, krásné ráno v 6 hodin. Ryba číslo 2. Krásný šupík. Opět stejná sorta ryby okolo těch 15 kg. Napulená vafterská s klasickou zase stabilkou Scopex Squid. Super zbraň na velký ryby. Je takový akční. Odfotili jsme to, hodili jsme tam zase pruty, že? Seděli jsme, ono už potom většinou nebývaly záběry ráno. Nebývalo. Nebývalo, ono jako přišel někdy ten menší, do těch 10, ale větší ryba opravdu, že? Se tím se neukazovali, víš co? Přišel někdy jakoby menší kapr, ale větší ryba se neukázala takhle ten čas. No ale, a nevím kolik bylo, 10, 20, jsem mi rozdělal prut, kdyby mírně a připadnul se swinger, jsem zvedl prut a velká a říkal, mám tam koně, hochu, on držel, dolá bačka, Mirek ještě nemohl ani foťák najít, mě tam vytáhlo baterku, zrovna dobíjel, takže a jsem mezi tím už ho zdolal, samozřejmě, no, velice samozřejmě, rychle jsem ho napřál. Já jsem ho napřál. Radím, co zdolává, tak ani na cejna, prostě, ani metra. Ale já jsem se bál, že mi to neuřeže, tam jsou ty kameny, tak, já jsem ho napral, vysurfoval jsem ho a teď jsem ho dal pod biráku, říkám, kamo, je to 15, kurme, není možný. Jakmile se kapr ukázal u hladiny, tak prostě hnedka jsme ho tahali ke břehu. No, jasný. Snažili jsme se. Nevrátil do hloubky, no. Tak, další ryba na podložce. Tentokrát už přes den. Je 10:30. A vzal to tento nádherný šupináč. Scopex Squid, půl na půl s vafterskou, 20 stabilka, skvělá zbraň na velké ryby. A ono přes ten den Mira víceméně fakt ty záběry nedělal, že oni byli do té ráno, potom jeden den měl odpoledne, je nebo kde to bylo? Ne, já jsem měl vždycky dopoledne. Dopoledne. Bylo. To bylo a v 11 potom, ten den už byl tom pozdější. Jo. Předtím byli kolem do těch 10 a v 11 a jinak fakt odpoledne, až večer. Začalo se stmívat, třeba fakt přišla nějaká ryba, osmička. Tak jak teď prostě, to vidíte, teď, že, jo, že ta aktivita je celý den nic a to může být i tím, že furt každý den je jasno, svítí slunko. Fouká, hodně fouká a změnil se větr. Víceméně se hlavně změnila ta teplota, jo, víš, to je teplota prostě se mění, přes den, to je... tlak hodně skákal tento týden, ale ten vítr taky. Ze začátku foukalo přesně zprava doleva proti proudu. Přesně, tak a jo, východní. Je to úplně naopak. Takže jo, za jeden den se to změnilo úplně na druhou stranu. Jo, vlastně je to fakt změna. No a ty s tím pádem další ráno udělal zase pěknou rybu. Jo, jo, já jsem... no, další ne. Ráno. Další ráno přišla další pěkná ryba a jako fakt další do počtu nad 15 kg. Další ráno. A další nádherná ryba mých rukou. 15 kg moravské váhy. Vzal si napulenou vaktorsku s 20 stabilkou Scopex Squid. Brutální souboj. Teď ráno v 6 hodin. Bojoval jak drak. Fakt
až se mu bude dařit dál, aspoň tak jak doteď. Krásné, krásné budou jít. Yes! Dnes předposlední den výpravy. konečně se to smilovalo, ta řeka i na mě. A nakonec je z toho největší ryba výpravy. No. Dařilo se mi strefit neskutečnou rybu. Největší, no. Je to jedna z té asi nejstarší generace kaprů tady na tom úseku. To už tady všechno ty ryby byly prostě starší. A super toto... náhoda, Radimu starý známý, chytil ho před 2 rokama. A 2018, no, listopad 2018. 2018 a na stejné váze, že? No, takže ta ryba už neroste, už prostě dosáhla svého věku, svého potenciálu, navršila to. A je jednoduše poznatelná, ona má na ocase takový nádor nebo nějakou nemoc. A i z druhé strany to tam má no, trošku. No, ale daří se jí, prostě vypadala. Nestratila na váze, víš to, já jsem pak navážil stejně. Já jsem vážil a to byl rozdíl, jestli 20 deka. A to já jsem si to tehdy pamatuju, já jsem tady rečkoval, to bylo jakoby dobrý vážení, víš, jakoby to. Tak jako bylo. Takže je to tady. Po 6 neúspěšných nocích. 7. noc, šťastný číslo. 7. noc na řece Moravě tento rok. A konečně to vyjelo. Nádherný kapřík. Zabral až pozdě za světla v 8 ráno. Přímo z koryta. Chytal jsem na klasicky slip Dčko jak celý rok, ty taky. Já taky, no vlastně, já mám trošku upravený, ale taky je to slip Dčko. Já vím, že ty dáváš klasický od Twistera, ale velikostně podobně, šňůrkama vším, já teda to mám děleně s fluorokarbonem, ty jeden vlastně. Z návazců taky vlastně, že? Má klasický PVAčko jsem používal, aby to, správně fungovalo, tak to musí být víceméně tou popkou nahoru víceméně. Je to tak, je to lepší, když je to úplně otevřený. Jo, aby to tím obratlíčkem bylo dolů a háček prostě ležel na tně vždycky. Protože jinak to může dopadnout kdekoliv, ale díky tomu, že to vyváží. Je lepší si to prostě fakt vyzkoušet, jestli ten háček se třeba nenezvedává, ta plovka není. Ale tam většinou nezvedne ta plovka tu kuličku. To by musel fakt tam dát malinko to, víš, a když to dáváš půl na půl, to nezvedne. Tak bývá. Takže tak, takže poslední večer. Nahodíme teda, ale... Máme chill, grill, jill. Byla paráda. Tak jo, mějte se.